Ples regionu Podluží se každým rokem koná v jedné z obcí tohoto regionu, ale to spadla volba na Mikulčice. Pořadatelé plesu nezůstali nic dlužní pověsti Mikulčic, co by vesnice s příkladným vztahem ke kultuře a společenskému životu, a nabídli hostům opravdu rozmanitý program, ve kterém si každý mohl přijít na své. Od okamžiku, kdy ples zahájili mikulečtí mužáci, byla zábava v plném proudu. 13. ročník plesu pořádá tradičně region Podluží, společně letos společně s obcí z Mikulčice, které bych chtěla zrovna tímto poděkovat hlavně paní Úrovičové, která opravdu zařídila většinu celé režie tohoto plesu. Přípravy na ples probíhaly již od letních prázdnin, přičemž nejintenzivněji pracovali pořadatelé poslední dva měsíce. Eleganci a lednost pohybu vnesli na parket hlavního sálu tanečnice ze základní umělecké školy Hodonín, které během dvojího přetančení předvedli valčík a tango. Hosté, především dámské návštěvnice, se mohli pokochat dobovou módní přehlídkou s názvem Jen pro ten dnešní den, se kterou zde vystoupila prvorepubliková móda lednice. Užitečnou součástí pánského šatníku. Pánské spodky se zkracují ke kolenu. Na hlavním pódiu se střídala dechová hudba Zlatulka spolu s hudební skupinou Quattro, která hostům přijela zahrát až z valašských klobouků. Kdo měl chuť, mohl se jít do salonku o patro níž poslechnout si místní cymbálovou muziku Slovácko mladší, v jejímž sousedství probíhala bohatá ochutnávka vín. Máme tady asi 180 vzorků a dá se říct, že přispívali vinaři všech těch 15 obcí, které jsou v regionu Podluží zastoupeny. Hlavním cílem samozřejmě plesu je prokázat si nebo ukázat tu naši sounáležitost, tu přátelskou atmosféru a tu jednotnost těch občanů, těch obcí, a prakticky, protože tady vidíte, jsou tady jak zastupitelé, tak zastoupení jsou tady občané z těch členských obcí, a cílem je prakticky potkat se, seznamovat se, vyměňovat si zkušenosti. Tady víceméně ani zkušenosti ne, ale příjemně se pobavit a prakticky navázat v uvozovkách na to podlužáctví, které vychází z těch našich tradic. Region Podluží sdružuje 15 obcí, které se snaží udržet především to, co je nám v našem regionu základní. Folklor, tradice, kroje, proto pořádáme i spoustu přehlídek v tomto stylu pro děti, mladé verbíře, soubory taneční, mladé zpěváčky a tak dál. Tomuto se snažíme nejvíc věnovat, současně se snažíme jakýmkoliv způsobem tady prohloubit turistiku. Máme novou krásnou rozhlednu v Novém Podvorově, která je určitě dobrým turistickým cílem, a současně se snažíme náš region propakovat i směrem vzhůru ku Praze, abychom mohli čerpat více výhod a dotací a podobných věcí. Máme samozřejmě webové stránky, na kterých se může dočíst každý jak o naší činnosti, tak o chystaných akcích, o tom, jak probíhají rady, jak kdy se co schválilo. A současně se prezentujeme především těma přehlídkama. Snažíme se jít do těch dětí, pořádáme i sportovní záležitosti, atletické přebory v Lanžotě nebo štafetové závody na kolečkových bruslích v Lužicích. Jsou to velmi navštěvované akce. Svazek obcí je stmelený celek, již združuje obce za účelem regionálního rozvoje. Jaké z toho plynou výhody pro jednotlivé obce? Výhody samozřejmě mohou plynout právě ze společného řešení zájmu, kdy prosazujeme ty záležitosti, které nás prakticky tlačí, kdy vlastně stát na nás přesouvá mnohdy nesmyslnou administrativu, a tou výhodou je ta prakticky vzájemná spolupráce, kdy se tady tyto záležitosti snažíme prosazovat.
účast je tady krásná. Je vidět, že samozřejmě lidé se chtějí bavit, přišli se podívat na své kolegy z ostatních obcí a co víc si můžeme přát, když se lidi baví.